7. březen 2008 by se dal nazvat prezidentským dnem. Zatímco na Pražském hradě probíhalo slavnostní znovuuvedení Václava Klause do funkce prezidenta České republiky, v Kralupech nad Vltavou představitelé města se starostou Petrem Holečkem vzdávali úctu památce prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Letos jsme si připomněli už 158. výročí narození této významné osobnosti českých dějin. Do čela Československé republiky byl zvolen celkem 4x, poprvé 14. listopadu roku 1918. Funkci prezidenta republiky vykonával až do 14. prosince 1935, tedy 17 let. Kytice zavěšené pod pamětní deskou Tomáše Garrigua Masaryka na mostě nesoucím jeho jméno symbolizují naši vzpomínku a sympatie ke státníkovi, který stále zůstává pro české politiky těžko dostižitelným vzorem.